Banda San Valentino di Favre, tak se jmenuje orchestr ze severní Itálie, který byl hostem na letošním jarním koncertě Tachovského dechového orchestru mladých. Jejich setkání zprostředkovali kamarádi našeho orchestru poprvé před 12 lety. Bývalý náš kolega, učitel z hudební školy v Tachově, vlastně člen Západočeského symfonického orchestru z Mariánských Lázní, rovněž členem AETO s toužími, dostali pozvánku na 80. výročí právě našich přátel do Faveru, Čembra, Faver, oblast Trentino. Náš dechový orchestr mladých s nimi tehdy vyjel jako doprovodná kapela u příležitosti oslav 80. výročí italského orchestru a další kontakty na sebe nenechali čekat. No a vlastně už jsme třikrát navštívili je a teďko zase oplácíme po třetí návštěvu přátel u nás v Tachově. V programu jejich čtyřdenního pobytu s nepominutelnou nedělní návštěvou Prahy samozřejmě nesměl chybět koncert před domácím publikem. Nejdříve ovšem dostali prostor domácí. Podle téměř shodné barvy oblečení obou orchestrů byste možná ani nezaznamenali, že na pódiu došlo ke střídání. Dámská část italského orchestru však zvolila oblečení mnohem slavnostnější. Jeho původ nám objasnil dirigent pan Leonardo Son. Při příležitosti oslav 80. výročí našeho orchestru jsme se rozhodli tak trochu pro návrat k tradicím. Vlastně jde o kroje, ve kterých chodili naši dědové a babičky. Taková vzpomínka na staré časy. Zvolený program obou účinkujících těles byl ale veskrze současný z děl většinou nizozemských autorů. Vzhledem k nabitému sobotnímu programu nezbyl čas ani na pořádnou zkoušku, ale přesto to při společně hraném Kmochově pochodu na závěr večera nebylo znát. Pochvalnými slovy na adresu hostitelů nešetřil ani Leonardo Son. Infatti volevo proprio dirlo anche prima, ma è meglio che il maestro non parli prima nelle cose ufficiali. Za těch několik let mám pocit, že ještě zesílilo přátelství mezi oběma orchestry, že je daleko pevnější. A nesmím zapomenout také pochválit váš orchestr. Opravdu, Tachovský dechový orchestr mladých od našeho posledního setkání ještě více vyrostl co do kvality. Ma ci ritroviamo anche più formati, più musicisti.